Vítám všechny diváky u dalšího dílu King Konga. Minule jsme utekli hrobníkovi v lopaty, totiž Kongovi v doupěte. No ale víceméně nás King Kong stále pronásleduje, když jsme na to voru dopluli už do oblasti, kterou jsme dříve procházeli. Já možná se pletu, ale mám pocit, že tohleto jeskyní jsme tehdy procházeli s Karlem. Krátce potom, možná tamhle nahoře, jsme potom narazili na Hayese, který nám poprvé předal Tomíka. Možná si na ten okamžik vzpomínáte. No, každopádně stále tu máme takovej jako milostný trojúhelník, jo? Takový klasický, i když se je pravda, který mini milostným trojúhelníků figuruje gorila, jo? Ale i tak. I tak prostě vypadá to, že někdo z nás bude nakonec smutnej. Jen abychom to nebyli my. Nemáme totiž žádnou zbraň, během toho pádu jsme o ně přišli. Nemáme prostě vůbec nic. Ale tady je kost, tak aspoň tohle. Aspoň tohle. Jo. Vodopád. To se jako usvěžíme. No a co je to? To tu nějaký polo rozpadlý. Možná, že víc rozpadlý, než když jsme procházeli tam. To je ten velký černý. Útočí na malýho zelenýho. Vypadá to, že ho dostal. Teď se může nakrmit, ale plete se tam spousta nekrmit. Vypadá to, že se nechce dělit o svoji kořist s netopírama. Ale máme placek. Tam běží vajen, to ne. Vypadá to, že jsem promarnil svoji příležitost proběhnout. To mě teda netěší ani náhodou. Teď už hladově obchází okolo. Já se bojím, aby nezautočil na N. Nejsou tady nějaký voštěpy nebo něco. Ne, máme jenom to, co máme. Kruci. Tamhle blbnoce svítí oheň. Museli bychom tam proběhnout nějak. Ne, že bych zkusil to nedobírat, to by odlákalo pozornost, ale tu dálku se netrefí. To je špatný. Zkusím to. Ne. Ale no tak. Co teď? Myslím, že neprojde, ale to je mi celkem na nic. Jediná šance proběhnout, je to teda šílený, ale... Wow. Oheň? Tak. Máš. Jo, hezky schoř. Nadá, možná bychom to mohli použít. Ale jo, uhořel. Tak, teď už je kořist nehybná. Tak pojď si pro. Jo. Super. Nevěřil jsem, že to zvládnem, ale podařilo se. Tak, kde je N? Hej, už je to dobrý. Už je to, doufám, dobrý. Tady je hromada kostí. Jo. Tady útes. Džungle. Výhled na džungli. A křoví. Ukáž, my ti trošku připálíme. Jo, rychle dál. Khan's coming. I know he is. If they try to trap him, he's gonna fight back. People start dying. They're gonna kill him. It's too late to stop this. We have to think about you now. We have to get you off this island. Jo, jenomže
dostat se z toho ostrova, to ještě nebude jen tak. Tak, pojďme. No jo, no, on je smutnej. Upustila ho jeho holka. Já mu na jednu stranu rozumím. Tady mi to připomíná, jo, je to tu povědomí. Tohle to schodiště, vedle něj propast, tady po pravý straně. Vodopád, ano. Vzpomínáte si, jak tady chytil Karla takový ten obří netopír a táhnul ho kam si na vrchol nějaký skály, aby jsme ho pak pronásledovali. Dámhle tu jeskyní tam dole. Musím, aby stalo za to podívat se, jestli tady je pořád průchod. Aha, je to tady zavalený kamením a hlínou. Tak to nic. Potom jsme se vraceli. Tady byla brána. Ta už tu taky není. Dinosauru. To není dobrý. Jo, pěkná rána. Sakra. Už je po něm. Rychle vem si nějaký oštěp. Vypadá to, že tady se nám bude oheň hodit. No tak, šup. Já ti připálím. To je ta hlavní silnice, vedoucí zpátky do vesnice. Budeme to muset vypálit a dostat se na zpátek. Lehka s ohněm. Stačilo jí sestřelit, ale teď to není zapotřebí. Dobrý. Zkus trefit ještě toho druhýho. Přece nám se zdá, že máš daleko lepší mušku než my. No, ne tak úplně. Pořád tam lítá. Jeden, dva. Počkej, já bych chtěl oheň trošku. Jsme bez ohně. No, co se dá dělat? Co to? Ale ne. Pěkně. Ovšem. Musíme tohle to nějak obejít, tu hromadu balvanů. Pořád pobíhá, pořád ji hledá. The Skull Islanders. They found us. To není dobrý. Ani bych se hodil, ale... Jo.
musíme proběhnout. Run, Jeff! Oh, fuck. Good. We're approaching the gate. Schodiště nevypadá moc kvalitně, ale snad po něm bude možný projít. Ano, tady to taky známe. Tady nás poprvé napadli dinosauři. Pravdu doufám, že tady už žádný další nejsou. Musíme trošku vypálit tady to. Křoví, nebo spíš suchou trávu. Tady taky. Ale ne. Kruci, měli bychom se někam schovat. Hurry, Jack. We're not that far ahead of them. To se mi nelíbí. Tráva. Nedá se to nějak obejít. Radši bych byl v této oblasti pryč. Tady, jakmile to schoří, můžeme pokračovat. A zpátky na silnici. Začíná svítat. Jo, ale jak projdeme přes vesnici domorodců? Jack, look. This is where it all started. It looks deserted. Something's not right. Let's hurry up and get through here before anyone sees us. It's our only chance to get back to the ship. I know what I'm gonna do. Come on, Jack. Kudy to nepůjde. Over here, Jack. Až don't move to... from there. I'm gonna look for something to help you get through. Já jako chápu, že potřebujeme najít nějakou cestu na druhou stranu té zdi, ale... Ed, there's something I want to tell you. What is it you want to tell me?